Zastávka Krejčího. Tarifní zóna 101. Zastávka Přemyslovo náměstí. Příští zastávka Křemíkova. Zastávka je na znamení. Zastávka Římská. Zastávka je na znamení. Zastávka Lárská. Příští zastávka Černovičky.
Protože koukáš, ty budu to vystupovat. Zastávka Černovičky. Příští zastávka Staré letiště. Zastávka je na Znalí. Zastávka Olomoucká u školy. Poslední zastávka v tarifní zóně 101. Příští zastávka Spáčilova. Prosím pozor, zastávka leží v tarifní zóně 100. Zastávka Spáčilova, tarifní zóna 100. Příští zastávka Živockého. Zastávka Živockého. Ne,
Ale jako to sobie poruszyli, tak jak pan.
Hradní nádraží. Main train station. Konečná zastávka. Prosíme cestující na vodnosti.